pošlu na svaz, že jsi rasista! Člověk by si řekl, že díky covidu v Čechách a zavírání všeho, co přináší lidem radost, takže fotbalu, se sportovní televize, fotbalové podcasty a debilní rádoby youtubeři nebudou mít o čem bavit. Ale Roman nám to zase nandal. Tentokrát není řeč ale o plukovníku Primalexovi, superhrdinovi, jehož největší superschopností je zavírání. Řeč je tentokrát o Romanu Berbrovi, superhrdinovi, který z vesnického týmu udělá účastníka Ligy mistrů a z českého fotbalu, no, krajskou pobočku FIFA. Mimochodem, Jindřich Šídlo trefně poznamenal, že FIFA je taková rodinná firma, zabývající se organizovaným zločinem, která si sem tam uspořádá nějaké mistrovství ve fotbale. No ale zpátky k Romanovi s Romanem. Roman Berber, místopředseda FAČR a bývalý šéf plzeňského krajského fotbalového svazu, byl v pátek zatčen příslušníky NCOZ, což je Národní centrála proti organizovanému zločinu. A Gianni Infantino, šéf FIFA, se rázem otřásl strachem, že si pro něj taky přijdou. FBI, open up! Za co ale plzeňského kmotra, který už figuroval v několika kauzách ohledně ovlivňování zápasů, především těch plzeňských, ale nikdo nikdy neměl takový koule, aby ho nakonec zabásnul, vlastně tentokrát sebrali? No, příčinou by mělo být dvouleté vyšetřování kauzy okolo Vyšehradu. Lavy? Náhoda? Nemyslím si. Spolu s bývalým agentem KGB, teda STB, tyhle dvě skautské organizace, ve kterých vlastně nikdo nikdy nebyl, se mi pořád ještě pletou. No, každopádně s Berberosem bylo zatčeno i asi 12 dalších lidí. Jedním z nich byl sportovní ředitel Vyšehradu, další bývalí funkcionáři, ale taky spoustu aktuálních či bývalých rozhodčích. Někteří z nich dokonce figurovali v kauzách právě ovlivňování zápasů. Samozřejmě Plzně. Ale zatčen byl zároveň i Martin Svoboda. Že vám tohle jméno nic neříká? No mě teda jo. Jednak se tak jmenuje jeden můj kámoš, ale ten s touhle kauzou nemá vůbec nic společného. Martin Svoboda alias Chřestýš, což je teda fakt strašná gangsterská přezdívka, má dlouholeté vazby na Plzeň. A před 8 lety byl obviněn v kauze uplácení rozhodčích Adámka a Bímy. Samozřejmě za účelem ovlivnění zápasu Plzně s Jabloncem. A samozřejmě ve prospěch Plzně. Tehdy ale Svobodovi nikdo nic nedokázal a tudíž z toho Chřestýš proklouznul ven. Ale teď zdá se, že spadla klec. Mimochodem z toho ovlivňování zápasu Plzně s Jabloncem asi Peltič nebyl úplně nadšený. A možná právě proto na něj potom padla ta sračka s tou dotační kauzou z ministerstva, možná. Zajímavé je ale taky to, že Roman Berber nebyl zatčen za nějakou kauzu z první ligy, ale byl zatčen za kauzy ze třetí ligy a z těch nižších soutěží. Konkrétně by se mělo jednat o kauzy, nebo spíš zápasy, podezřelé zápasy, které se týkaly postupu Vyšehradu do druhé ligy. Berber byl navíc vzat do vazby především proto, aby nemohl ovlivňovat svědky, což Roman umí asi dost dobře. Kdo si ale myslí, že to Berber odsere, tak snad spadnul z pampelišky nebo si doteď hraje s Teletubbies. Kmotr českého fotbalu má stále dost přátel, který ho z toho vysekají. Takže tenhle ten superhrdina zvláštních zápasů a zvláštních rozhodčích se vrátí a s ním přijde zákon divokých devadesátek. Na závěr vám mohu svatosvatě přísahat, že pro vás tuhle ožehavou kauzu budu i nadále sledovat. Teda pokud nebude trvat stejně dlouho jako Rád a jeho víno. V tom případě mě přestane bavit asi tak po týdnu. Navíc Premier League a Bundesliga stále jedou, takže v té bedně dávají i něco zajímavějšího než tohodle troubu. Nicméně nezapomeň sdílet, lajkovat a odebírat, protože i tvůj plzeňský spoluvězeň chce tenhle bullshit vidět. No a u dalšího dílu Vocej gól zase naviděnou.